Yes, I'll love as men for mine. Co chceš vědět o mém životě? Můj život jako lodník, počkej. Můj život podle lodních řádů běží. No, jestli budeš a končí to jsem, stará rezem zasviněná kotva. Jestli budeš brát takovou tu jistou mezi pravdy, která někdy, ale třeba je nepříjemná. Pro mě? Jedeme. Ale no ano, ale nicméně já nevím, proč celý můj život nebyl žádný drsňák velký. To zase tak drsný nebylo. No, ale možná, že se nám něco podaří, tohle to, co... Vyždímat. Vyždíme. Ano. Tak ždímej. Tak dobrý. Já bych rád představil ještě další hosta. Tím není nikdo jiný než Eva Holmerová. Dřív jsem se těšila na večerní představení a rychle se jako došlechtila jsem se a teďko jako jsem docela otrávená, když někam mám jít a začnu být živá až na jeviště. Víš, tak nějak člověk, no už taky stárnu, no. A choroba nepřidá. Já než se vykoupu a nalíčím, tak jsem tak unavená, že bych šla nejradši lehnout. Kam to jdeš? Stop, kde? Já ti řeknu teď, jo? No moment, když se vykla karty, tak musíš na něco, ne? Musíš to říkat na co? Jo, tak dobře. Já nechávám od Evy vyložit na tenhle film, protože cítím v kostech nějaký průšvih. Tak se vylož. Levo, pravo. Levo, Klika obrovská štígro. No hovno! Will! Right you now! Na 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 me baby! No. Pocit to je... Paní režisér, jako, nechci to. Vy víte, jak se těším na tu postel a děláte tady zbytečné. Co se to děje? Tady jsou hlasový nějaký relikvy. It's not the pale that excites me, the thrill analyzes me. Většinou jsem dělala muziku, kterou jsem chtěla udělat. Ale vždycky, třeba jsem točila LP desku. A tohle to bude zajímavá věc. LPčko vždycky musela být nějaká srágora, kterou se tam vydržel člověk, který prostě skládal nějakou debilní muziku a to samozřejmě, aby ta deska byla rychle prodejná. Rozumíš, to je pro mě neuvěřitelný. Ty jsi říkala, že tě někdo někam škatulkuje, jo? Jo. A že to nenávidíš. Nenechal mi nikdy být jako taková kasa. Nikdo mě tak nebral. Prostě každý se mě udělal ze mě. Prostě mě prosekali na stračku. Připadám se jako chobotnička s usekanýma chobůtkama. Diktos. No, to nemůžu říct. Ale nechápu, jak někdo tohleto, mě velice zajímá do teďka, jak někdo může o někom něco říct, že je takový, když vůbec toho člověka nezná. A tak hned ten strašný otazník. Dovedeš otevřít teda hned a říct, jaká seš? Já. On to viděl. Teď mi bude 650 let, já znám lidi. Až ti svět přestane chutnat, jak za mladá, tak zjistíš, že jdeš životem jak novým sídlištěm.
kde jeden na druhého nemá vůbec čas. A všichni se ti jen zoufale omlouvají. Šíleně bych si přála utéct. Dopusti jen být sama, jo? Tak se tvá paměť ve svém stálem čekání promění ve zbor, ve kterém je ukryto tisícileté tajemství, radosti i smutku. Bojím se lidí, rozumíš? A začneš hledat ty věkem ztracené klíče k porozumění, k naději i víře, že ta tvá samota jednoho dne navždy umře. Tak já jsem myslím taková, ne? Úplně blbá kráva. Kdybych byla blbá kráva, tak prostě jsem byla, já nevím. No, tak co jsem mohla, tak jsem vždycky udělala absolutně dna na tu, s plnou chutí. To vůbec nelituji, akorát lituji takových 12 let z mýho života, který uplynuli na pytel. Prostě, to je blbost, že? To je otázka. Co věřím? Věřím na to, že třeba bych měl eventuální Čech na lidi. Jinak nemůžeš věřit ničemu, jako čemu bys měla věřit. Rozumíš, přátelství, prostě to se vymizikovalo. Každý zabudovaný někde jinde, každý něco honí a hledá prostě na odfrk, ale na přátelství je moc málo času, bych řekla. Já nevím, tenkrát jsme byli všichni přátelé, prostě to bylo fajn. A teď fajn ne. Ticho. Mě zabije. Ale, Emile, já to nebudu mezi mikrofonu zkoušet. Ne, že bych to bez mikrofonu nechtěla dělat. Jo, jasně. Ne, fajn, ale ne. Tak to uděláme takové. To je ty vešky, jo? To mě, ne, víš, ne, to, ne. No. Já ti udělám tohle intro, aby si věděl. You're my favorite work of art. If you think of her, what a freak. Já to je sám. Akorát ten kruč bude Each day is Valentine Day. Ne. Each day is Valentine. Je tam prodlužený? Ne. Day. Je, ne, ano. Dnes Valentine, budu světová hvězda, o jaký se ti nestan, Honzo, jeď. Kecáme a nic se neděje. Omdlím. Ano. Taková zajímavá záležitost, že vždycky, když tanc jako nastane neřečeně, nenapsaně, prostě tě neobsadí a trvá pinkly 4 roky. Jo, zajisté. No to můžu všechno, kurva. Nemluvíš co, my si dáme... Já můžu vždycky všechno. My si dáme slovíčko. A potom vždycky přijdou přátelé a tady ležím. On je zde náš život. Říká, vole, zbuď se, ale má všechno. Takhle. Ali, nezdá se ti, že ti ten život někdo ukradl? No, život jako se ukrádá, ale nedá se na někoho něco svádět. Nebaví.
podstatě jsem si tahleta ukradla já sama. Sobě. Chci mít kytky, chápeš? Chci mít kytky, ale muziku. Otázka, co je to muzika, ježišmarja, to je tak něco, je to pro mě už života. Tak tady nic nemám. Je prima. Je to smutek, úleva, radost, jo. No, to jsem já. Je od us, reach out to me. Other eyes, smile, tell me. The life is full, dreams come see the red, yeah. As a sweet, as a song, can't judge all my mind, judge all my mind. Jdeme takové debilní otázky. Už to mám dost, pochopíš to? Dost. Všeho mám. Všeho tohleto debilního, co jsi vymyslel ty? Ale už vůbec nevíš, co jsem si vymyslel. Vymyslel jsi totiž něco, co jsi úplně skurvila, tady poklejpáko debility. To tam toč. Je, tam tohleto, ty tam chodíš, já tam až teďka. Hup tam, hup sem, hup tam. Já tam vůbec jsem úplně jiná. Jaká jsi? No normální člověk, který má lidi na nějaká kurva králí tam po butikách, idioté. Už to mám dost. Yes, lásku, amen. Já to můžu. Tu lásku se mnou zlíc, když ruku zbývá. Řekne zlá, zbytečná. Jdeme. Tak já dál prostě to slunce zháním. Tohle je už půlku, až by to byla úplná debilita, aby se opakovala nějaká slova. Tudíž o ten, o to, jak ty končíš. No. Tak já to jedu. Dili, vy, body, vy, a vy jedete, já už jedu mezi vás, je, vydrame, jo. Tak já dál pro svou tvář slunce zhání. Co řekl zlou jedno vysuší. Tak já dám pro svou tvář slunce zhání. Já se na to můžu vysvát. Kde ho teď jít? Já vůbec netuším. A zůstí si to ptychlo, jsem se brečel. Nevím, co bych měla přestírat. Prostě peníze nejsou, nemám to a dudované. Dobrý, teď počkáme, až se vykoupeš. Ale já hrozně většinou, vy jste otáli. Proplavo, ne, do pá. Ale jde pá, proč by chodil pro Sadovko? No, teď navíc nemá, je to chudá režisérka. Pane Štáler, nepleťte se nám do toho, prosím vás. Já vám čumně tady do toho mikrofonu a kecat do něj. Ach, bože. Asi to stopne. Čuče, co mi to točíš? Já si povídám, jako sama, prosím, já... No, tady, teď jste hulváti. Hulváti. No tak vážím se vlastně v podstatě toho, co ještě tady trošku slušného, pěkného, co je obklopuje. Je toho málo, je za to, je člověk vděčný. Čeho se můžeš vážit tady? Čeho?
Ale stejně bych neemigrovala. Prostě ne, víš? Emigrovat nikdy. Proč já bych měla emigrovat, že tady je pár nějakých? Zatím nemůžeš jít s malým, jo? Kvůli takovým bolševickým, to je pro mě nedůstojný. Lásku? No láska samozřejmě se životná. No, proč se na to ptáš? Ty víš, co to je? Ty mi zavolá? Já přijdu za tvou. Vezmu si plášť a botu děravou. Help svůj sourod kolu. Život je ten týž, jak to říkám teďko do té kamery. Předtím byl ten týž. Víš? Když byly peníze, tak všichni byly. Když nebyly peníze, tak byly všichni v pytli a nic méně. No, udělali pro mě. Ani hovno. Nikdy. Nikdy. Rozumíš? No, osud. Tak co mám dělat? Mám být většině naložena. Jako radostně. Jsou kolikrát dny, kdy já jsem strašně laťko unavená. Jo? Tak si na to dám střik a vyjedu. Prostě jako kůň. Víš? Zahrávali jsi v kamere. Víš, ty lidi čekají na každý chybný krok, tak ji musíš odeznat v sebe a v toho oni velice dobře poznají. Poznaj, jestli to je prima, anebo jestli to stojí za prd. Vlezeš na jeviště a jsi tam jako suchopár, to poznaj. Lidi mají na tohleto hrozný cit. Smysl. Nezačme, já se to musím promyslet. Smysl. Já myslím, že žádný. Smysl, jaký má život smysl? Smysl by měl tak, ano, tak měl by tehdy, kdyby pro něco se mohlo něco dělat, jinak pak, že nemáš pro něco co dělat, tak ten život je neskutečně nesmyslný. Přesto už po léta, co si mě nutí, pálit se klidně a topit se s chutí, topit se tiše neprůzračnou vodou, topit se v tobě a nešťastnou shodou současně hořet, nebát se dýmu, vysmát se potají, skřítkovi zlýmu, co šeptá, zahyneš, podrž se břehu, nevěř už na lásku, nedoufej v něhu. Staň se mi pochodí, staň se mi řekou, staň se mi povodní, hranicí měkou, postav mi skapek a jiskřiček chrám, ruku pak za tebe do ohně dám. Za tebe.
do ohně dám. Tady se mě vymýšlí. Furt a furt. Tak jaká seš? Fuj, neber to. Ty zprostáci mě nestřihnou, já jim nedůvěruji. A to je ono, ta nedůvěra. Šblink, šblink, šblink. Okay.